Vážení diváci, vítejte u dalšího dílu vaření se mnou, tedy vaření se soukupem. A na začátek. Já možná jste si všimli, že vařím z neobvyklých surovin. Snažím se to dělat tak, vařit tak, aby z jídla byl nejen pocit nasycení, ale taky trochu zážitek. Chuťový, estetický a samozřejmě zážitek z něčeho výjimečného, neobvyklého. Aspoň někdy. Ale snažím se vždycky vařit z věcí, které běžně dostanete, ale možná někdy nejste tak úplně zvyklí je používat. Dnes se budeme věnovat jehněčímu. Jehněčí není o tolik dražší, než jsou jiné druhy masa. Já se nechci nikoho dotknout. Ale uznejte, že pokud máme vařit večeři nebo i nedělní oběd, tak první, o čem přemýšlíme, je vepřová, někdy hovězí plátky, a kuřecí prsa, kuřecí stehna a tak. Tím se samozřejmě nechci dotknout těchto surovin. Jsou taky skvělé. Ale někdy máme pocit, že přeci jen třeba takové jehněčí, neúplně lehce se sežené, ne po každého mají, i když není tak drahé. A taky s tím nemáme takovou zkušenost. Takže by se taky mohlo stát, že třeba nedělní oběd nebude skvělý. Co tím chci říct, že někdy se těch neobvyklejších surovin tak trochu bojíme. A je to většinou úplně zbytečný. Tak, tím jsem začal. Tady máme krásný jehněčí hřebínek, nebo tedy kotletky. Takhle v celku s kostí. A ty si dneska uděláme úplně jednoduše v troubě s bylinkovo-strouhankovou -strouhankovo krustou. Na začátek, než to začnu připravovat, budeme potřebovat jednoduchou věc. Toustový chleba. Ten budeme potřebovat, ale... Budeme ho potřebovat tvrdý. Takže já předtím, než připravím maso, si tady dám pečící papír do pekáče. Mám rozpálenou troubu na 200. Dám tam, já nevím, takhle nějak, pět kusů toustového chleba a strčím to do trouby. Pokud uh, spěcháte, tak úplně stejnou službu vám udělá toustovač, protože my potřebujeme ten toustový chleba mít uh, suchý, trochu tvrdý. Tak půjde do trouby a my se pustíme do masa. Maso na začátek, uděláme to hezky, jo? Maso na začátek musíme naříznout. Samozřejmě vždycky ostrý nůž. A teď musíme být takový zruční, zruční, jak to říci, chirurgové. Ty jednotlivé kotletky musíme naříznout mezi sebou. Tak zhruba do tří čtvrtin, aby takhle krásně se oddělili, ale neoddělili se celé, aby to zůstalo v celku. A takhle budeme pokračovat i u ostatních. Tři čtvrtiny. Proč to vám za chvilku vysvětlím? Necháme kostičky samozřejmě také. A kostičky si obalíme v alobalu. Eh. Za A se nám neprasknou, když se budou péct. A za B bude to pěkně vypadat. A budeme potřebovat ten alobal k jídlu, protože ty krásné kotletky, až budou hotové, nebudeme krájet příborem, ale budeme jí to jíst jako za starých časů. A udělám si tady trochu pořádek. Budeme potřebovat určitě tu sůl a budeme určitě potřebovat uh, pekáček. Maso si nasolíme. Takhle pečlivě. Můžeme už to dělat v tom pekáčku. Tak, Nasolíme. A teď jednu věc. Připravil jsem si tady normální alobal. Normální alobal, obyčejný alobal. A tím takhle obtočíme ty kostičky. A ten důvod je dvojí. Když to budeme péct, tak nám to nepraskne, nepopraskají. A bude se nám e, za tu kostičku, budeme držet e, tu kotletku, až ji budeme jíst. Takže to takhle to, obtočíme. Já jsem si udělal zbytečně velký kousky. Obtočíme. A s tímhle to půjde do trouby. Jednu po druhé. Obyčejný alobal, který máte každý doma. Kotletek máme 8, což tak odhaduju, no, dva hladový. Odhaduju to na dva hladový a tři méně hladový. Tak, to maso teď, předtím, než dáme tu bylinkovou krustu, o které jsem hovořil, dáme do trouby, aby se nám zatáhlo na 200-210 stupňů, asi tak na 10 minut, aby se nám zatáhlo. Ale předtím, než tady dokončím, tady tu první práci, což je zabalení kostiček do alobalu. To musíme svlažit olivovým olejem. Teď musíme rukou, abych, aby ten olej se dostal i do těch záhybů. Tak, takhle, takhle nějak. Olejem úplně nešetříme. Takhle to v něm. Vymáčíme, namáčíme úplně nešetřím. Vy mě znáte, já olivový olej používám poměrně často. Je velmi chutný, trochu aromatický. Na, na úplné pečení řízku nebo podobně vhodný není. Ty vysoké teploty mu úplně neškodí, ale zase není pravda, že by olivový olej byl vhodný jenom do salátu nebo za studena. To prostě není pravda. Při napečené maso ho používám velmi často. Tady zase. Vidíte ten tuk, ten úplně o, určitě nechte být. Určitě doporučuji péct to, včetně toho tuku. Upřímně, na závěr si to můžete odkrojit. Maso by se mělo odblanit, ale ten tuk ničemu neškodí. Ba naopak, ba naopak. Dá to, dá, budete mít potom krásnou šťávičku. Hodíme tam pár česneků. Tady bych doporučil neoloupané. Takhle je tam poházíme. Neoloupané česneky, stroužky česneku ještě dva, tři. Česnekem při tomhle jídle skutečně nešetříme. A takhle, jak to máme připravené, to na 10-15 minut dáme do trouby, aby se nám maso zatáhlo. Já tady mám už vysušený toustový chleba, který jsem říkal. Takhle přesně, super. A maso na těch 10-15 minut do trouby. Takhle ho tam necháme a ten čas, než se to zatáhne, využijeme na přípravu dalších kroků. Ale ještě předtím, Vidíte, mám tady vroucí vodu. Budeme totiž potřebovat na druhé jídlo. Budeme potřebovat zeleninový vývar, tak si ho připravíme, protože přeci jen chvilku to trvá. Budeme potřebovat cibuli na zeleninový vývar. Počkejte, možná jsem příliš zrychlený. Zeleninový vývar nebudeme potřebovat na pečené jehněčí kotlety, které jsme si teď dali zatáhnout do trouby. Budeme to potřebovat na další jídlo. Vy nevíte ještě, který to je, ale uvidíte. Tak nepřepínejte, nebo jak se to tak říká v televizi. Ale protože příprava výbaru chvilku trvá, tak už tam zeleninu, z které se dělá, musíme dát. Dáme tam cibuli. Takhle na hrubo, na čtvrtky cibulku. Můžeme dát, já nevím, no. Klidně více. Když někdo nemá rád tu výraznou chuť cibule, tak ji tam dá prostě jednoduše méně. Dáme rajčátko do vývaru. Ten zeleninový vývar je důležitý a taky má mnoho použití. Víte, kde ho používám nejčastěji? Při přípravě rizota. Tak, rajčátko. Při podlévání, trpělivém podlévání rizota se zeleninový vývar hodí. Dnes se nám bude hodit i na to druhé jídlo, které je ještě zastřeno tajemstvím. Do zeleninového vývaru já dávám ještě mrkev. Můžete samozřejmě dát i e, jinou kořenovou zeleninu, ale já tam petržel nebo celer dávám málo kdy. E, stačí mrkvička, to úplně nešetříme, úplně na hrubo nakrájená. Takhle si ji jí... <těvář> oloupeme, ostrouháme e, tak. a na větší kusy, na větší kusy nakrájíme. Tak, odřízneme konce a takhle tu mrkvičku na větší kusy půjde tady se svlažit za našimi rajčátky a cibulkou. Moc se s tím nepářete, ale vy už mě znáte. Já se s ničím moc nepářu. Tak a teď to tady takhle necháme běžet. Ono mezi tím se nám udělají ty kotletky a vývar bude krásně hotový. Krásný, žádné koření, žádnou sůl, nic. Můžeme samozřejmě to jídlo dosolíme, na které ten vývar budeme potřebovat, ale necháme to takhle, jak to je. A myslím, že do půl hodiny to určitě bude hotové. A jak jsem říkal, bude to jehněčí kotletka nebo ten hřebínek v bylinkové krustě. Tu si připravíme z bylinek, které tady mám. Ale předtím přijde na řadu ten suchý toustový chleba, který si nakrájím na kousky, na kostičky malé. Takhle, ideální by bylo, kdyby tyhle ty kostičky jste dali do hmoždíře, potom s bylinkami. A v hmoždíři by se to rozmlátilo, ale hmoždíř nemáme, tak zkusíme improvizovat, jo. Možná, kdybyste měli uh, uh, mixér, trochu to v tom rozmixovat, ale ne na úplně drobno, aby z toho nebyla úplná strouhanka. Tak já nevím, jak to uděláme. Já teda si myslím, že bychom to mohli třeba udělat takhle. Zkusíme to. Zkusíme to. Uh, dáme do utěrky náš toustový chleba. No. Vy víte, že jsem dřív boxoval. Jak jsme dopadli? Myslím, že krásně. Takhle to je ono. Tak, to je ono. A takhle, jak to je, to dáme do misky připravené. Tak, na to patří, říkal jsem, Bilinkova. Na to patří bylinky. Čím více bylinek, tím samozřejmě lépe. Tady jsem si to odložil. Tím samozřejmě lépe. Já tady mám bazalku. Ideální. Bazalka má spousty použití. Ne na úplně jemno, nakrájíme. A takhle jednu bylinku po druhé. Mám tady rozmarín. Mám tady oregano. Všechno půjde tady na náš toustový chleba. Uh, upečený. Čím více, tím lépe bylinkami nešetřete v žádném případě. Jak jsem říkal, šetření se stejně nevyplatí, protože většinou, když nemáme bylinky na zahrádce, a což v zimním období prostě nemáme, nebo v květináči, tak si je koupíme v obchodě v květináči a když s nima šetříme, tak je nakonec vyhodíme, protože nám to uschne. Já vlastně ani nevím proč, já asi ani nevím proč, ale většinou to nevydrží. Tak, Takhle budeme pokračovat se všemi bylinkami, které máme. Měla by do toho určitě přijít rozmarín, určitě přijít majoránka, určitě přijít uh, oregano, pokud máte saturejku nebo něco, něco dalšího, vůbec s tím nešetřete. PŘedepsaný uh, počet a množství bylinek anebo druh bylinek tady opravdu není. Tak a máme připravený základ na tu bylinkovou krustu. A teď, jak jsem říkal, zhruba po deseti minutách vydáme to maso. Vyndáme to maso, už se nám zatáhlo. Takhle už krásně jede. Tak, podívejte se na tu nádheru. Troubu necháme na těch 200. A teď doděláme si naší bylinkovou krustu. Patří do ní ještě olej. A zase, jo, olivový olej, dávali jsme ho pod maso, budeme ho dávat i... Vidíte, ono je to s toustovým chlebem. A já se přiznávám, že tohleto jídlo e, jíme bez přílohy doma. Jenom s tou krustou. Případně s troškou čerstvého chleba. Tak, nedoporučuji k tomu dělat nějaké další výmysly. Prostě troška čerstvého chleba bohatě stačí. A konec konců, víte, co se říká. Vždyť už tam chleba je, ten toustový, který dostal v té útěrce K.O. Konec, konec se to říká i o řízcích, že k čemu příloha k řízkům, když už jsou v chlebu, ne? A budeme pokračovat v přípravě našeho luxusního nedělního oběda. Tak, tady máme ten hřebínek, takhle přesně to má vypadat. Zatáhl se a připravíme si ho. Já na to koukám, že to trochu doříznu ještě. Aby to opravdu bylo, já nevím, do těch tří čtvrtin. A vidíte, tady se nám krásně hodí ten alobal, který už nepálí. co ta kostička vypálila a ještě nám nepraskne, tak to takhle dořízneme. Zase do těch tří čtvrtin. Tak. Tak. No a teď co s tím? Mezi jednotlivé kotletky dáme naší krustu bylinkovou. Bylinky s olejem a toustovým chlebem. Ten česnek, nevyloupaný, už se nám tam zatáhl v té šťávice, která z toho vytéká, z toho masa a olivového oleje. Už to chytilo krásnou vůni. A takhle naplníme mezi jednotlivými kotletkami eh, tou naší směsí, kterou jsme si připravili. Samozřejmě tím nešetříme, použijeme všechno, co máme. I na to masíčko, které se nám takhle krásně připravilo nebo zatáhlo. Česnek tam máme, sůl tam máme, olej tam máme, luxusní jehněčí kotletku tam také máme. Tak, naplněné, přikryté. No tak uznejte, zatím to vypadá krásně, uznejte. Vizuálně i Vůní zatím, protože chuť zatím nevíme. A teď, takhle to máme připravené. Myslím si, že můžu tady ještě to moje oblíbené slovo trošičku přidat oleje. A teď to je všechno. Teď to dáme do na 30 minut. Ty jehněčí kotletky by neměly být úplně upečené, aby byly úplně takzvaně well done, ale měly by být uprostřed růžové. Musíme trefit tu správný okamžik, kdy to vyndat z trouby. Je to obtížné, máme to v kuse, ale odhaduji, že 25-30 minut. Budu to hlídat a teď to půjde, a teď to půjde do trouby zpátky. Jak jsem říkal, troubu, troubu, máme na 180 až 200 stupňů a trvat to bude, no, těch 30 minut. Teď to necháme svému osudu. Až to bude, tak to bude, vyndáme to a pustíme se do přípravy druhého jídla, na které už nám tady běží ten zeleninový vývar. Takhle nějak to má vypadat, už chytá barvičku, bude hotový, no tak je čas. Kotletky máme v troubě, budeme to hlídat, těch 25 minut tam musí zůstat. A začneme se připravovat a pustíme se do druhého receptu dnešního dne. Já vím, já jsem takový zrychlený, ale co, teď vaření je zábava a vaření je show taky trochu. Tak, co to bude? Krutí prsa, tady moje oblíbené krutí prsa, které tady mám připravené. Budeme potřebovat parmskou šunku. A můžete použít anglickou slaninu, ale to, co jsem říkal, Čas od času si můžeme dopřát. Parmská šunka je sušená vepřová šunka. Je to z oblasti města Parma. Ty chorvaté dělají to samé nebo podobnou věc. Sušenou šunku říkají tomu pršut, italové prošuto. Španělé mají samozřejmě také sušenou šunku. Francouzi mají také sušenou šunku. Prostě sušenou šunku. Můžete použít slaninu. To je naprosto pořádku. Tak. A zase, není to tak drahá surovina, abychom si občas nemohli dopřát a nezlepšit si tím chutídla. Pozor, parmská šunka je velmi slaná. Tak, budeme potřebovat asi tak tři čtvrtě kila krutích prsou. Tohle jsem odhadl, že bylo tak kilo a půl, tak si část odložím. Jo, a vlastně, co to bude? Bude to krutí maso s omáčkou. Jejíž základem bude bílé víno. Ano, parmská šunka a také vajíčka a také tvrdý italský sír parmazán. A zase. Tohle je grana padano sýr, který používám rád. A zase, není to tak drahé, abychom si to nemohli dopřát. Je slaný italský sýr. Dovaření naprosto geniální a ta chuť vás prostě šokuje. Tak. Ale předtím, předtím si tady pustím pod pánví, na které to budeme dělat. Sprutka. Protože si budeme muset opět cibulku maso, si nakrájíme na kostky, nemoc drobné, nemoc velké, asi tak, takovéto. Takhle, takhle. Kostičky krutích prsou zhruba. A tak zase. Když budou větší, nevadí. Když budou menší, také nevadí. My to děláme takhle. Je to náš oblíbený recept, ideální pro takové ty podzimní večery, dejme tomu, představte si pátek, venku pošmourno, trochu mlha, tři nad nulou, čtyři nad nulou, přijdete unavený z práce a těšíte se na víkend a takové vydatnější jídlo, což toto je, se určitě hodí. Tohleto jídlo budeme připravovat bez přílohy protože k ní se úplně ideálně hodí prostě bílá bageta. Nic lepšího k tomu není, protože v té omáčce ji budeme potom namáčet. Tak a máme to připravené. Maso krutí, maso krutí prsa asi tak na takovéto uh, kousky, které si trochu posolíme. Zase to moje oblíbené slovo trochu, no jo, ale eh, jak to mám jinak říct. A poválíme v hladké mouce. Poválíme v hladké mouce přebytečnou mouku, oklepeme a takhle jednoduše je poválíme v hladké mouce. Ona nám ta mouka potom tu omáčku zahustí. Omáčka bude z bílého vína, z toho krásného vývaru, který už máme hotový, který nám tady nějakou půl hodinu e, běží. A na závěr tam dáme tvrdý italský sír a, a vajíčko, respektive žloutek. Tak, teď to máme připravené a pustíme se do další fáze. A už se nám roztopilo pod pánví, tohle už potřebovat nebudeme. Roztopilo pod pánví, kam dáme zase můj oblíbený olivový olej. A platí pravidlo, které tady říkám často, že nejdříve horká pánev, rozpálená, teprve na ní studený olej. Počkáme, až se rozpálí a teprve na něj půjde všechno ostatní. My mezi tím, než se nám rozpálí olej, ten čas využijeme k tomu, že si nakrájíme cibulku. Tu budeme potřebovat. Většina jídel začíná samozřejmě na cibulovém základě. Cibulku si nakrájíme neúplně najemno, neúplně na hrubo, asi tak takhle. Na takovéhle kostičky. Tak. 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 Já cibulí nešetřím. Myslím si, že v Česku cibulí nešetříme. Obvykle nešetříme. Jestli už to máme rozpálené. Jo. Takhle krásně tam to běží. A já si vemu něčím, čím to budu míchat a cibulku tam Dáme. Čekáme, až se nám trochu zesklovatí. A teď si nakrájíme na kostičky parmskou šunku, která ji bude za chvilinku e, následovat. E, zase nemusíme se s tím moc párat. Prostě parmskou šunku na kostičky. Takhle, jak to je. Nařízneme podélně. Tak. A na velikosti příliš nezáleží, tady jestli to budou úplně drobounké kousičky nebo trošku větší, záleží na tom, jak, jak to máte rádi. Já se přiznávám, že vždycky volím trošku větší kousky jídla. Ono to musí být uh, taky cítit a vidět, co jíte. Já třeba nemám rád se přiznám, když někdo houby krájí na příliš malé kousky, Když jim prostě hříbek, tak mám vidět, že je to... Hříbek. Takhle jsme si připravili parmskou šunku. A to množství samozřejmě není nějak důležité, a jak to každý máte rád. Jo? Já jsem odhadl, že tohle množství bude zhruba, zhruba 100 gramů. Takhle nějak to je. Upřímně je to jedno balení parmské šunky za pár desítek korun, které prodávají v běžných supermarketech. A parmská šunka bude následovat naší cibulku. Tak, teď musíme. Chvilku počkat, než se nám to zatáhne. Pánev nám běží naplno a zase znáte mě. Já teda nějaké ty poloviční výkony toho sporáku nemám rád, když už se to dělá, tak se to dělá. Takže to běží naplno. Za chvilku to bude, budeme následovat bílé víno, které necháme odpařit, pak bude následovat naše maso, které necháme orestovat, zalijeme naším nádherným zeleninovým vývarem. No a počkáme, až to bude. Tak a budeme pokračovat. Já jsem to kontroloval, naše jehněčí je těsně před koncem. Za chvilku budeme vyndávat, ale ten čas, který tady jsme spolu u televizních obrazovek využijeme k přípravě toho druhého pokrmu, který zatím je ve stádiu. Máme tady cibulku a obyčejnou parmskou šunku, kterou jsem koupil v supermarketu tady vedle Barandova. Už se nám to opražilo a teď to bude následovat naše krutí maso, obalené v hladké mouce. Tak... A necháme opražit. Je ten správný čas, kdy následuje své kolegy, tedy cibulku a parmskou šunku. Necháme opražit. Tak. A čas, než to bude hotové, využijeme k čemu? Využijeme k nastrouhání síra. Na tenhle ten recept můžete použít jakýkoliv tvrdý sír. Já jsem použil sír grana padano můžete použít to by bylo úplně ideální, kdyby jste použili. Kdybyste použili ovčí sír Pecorino, italský, nebo ovčí sír má velmi výraznou aromatickou chuť, ale myslím si, že i náš, i náš grana padano, který je běžně dostupný, občas si ho můžeme dopřát, se bude dobře hodit. Na, nastrouháme si asi tak 50 až 100 gramů a připravíme si to na další použití. Hned vám to vysvětlím. Tak, asi tak takovéhle množství. Dobře, dopřejeme si. Zase není to tak drahé, ale je to neobvyklý sír, není to úplně obvyklého používat. Tak, budeme potřebovat vaječné žloutky. Tak naše maso se nám tady opéká, tak. Takhle. Prohodíme, tak budeme potřebovat dva až tři vaječné žloutky. Eh, opravdu jenom žloutek. Z těch bílků si pak můžeme udělat omeletu na předkrm. To je dobrý nápad, možná si ji tady uděláme, tak. Jeden, druhý a třetí. Tak. Samozřejmě záleží, jak jste zvyklí rozdělávat vajíčka. Já to teda dělám nožem, nevím. Takhle jsem navyklý. Tak, to je náš základ, do kterého patří citronová šťáva. Vymačkáme zhruba, no, můžete celý nebo půlku, půlku citronu. Tak. A, a přes tu ruku, takhle přes ty prsty, to samozřejmě dělám proto, že z toho vypadnou mm, ty semínka. A, ty semínka, ty pecky, tak se v té ruce chytí, akorát, že ten citron žádný neměl, takže nám to nevadí. Tak abych tady nedělal všechno rukou, tak to zamícháme vidličkou. Máme to připravené a takhle to počká až na závěr našeho receptu. Na závěr do té omáčky, do horké, tohle to vmícháme. Kdybychom to vmíchali dřív, až to odstavíme z plotny, tak tohle tam patří, ten vaječný žloutek, trochu síru a citronová šťáva. Protože kdybychom to tam dali dřív, se přiznávám, tak se obávám, že by to nebylo krutí maso s parmskou šunkou na cibulce, ale bylo by to hm, s omeletou. Tak já si myslím, že je čas. Čas na naši krásu, kterou už budeme mít hotovou. Odhaduji. Myslím si, že jo. Podívejte se na tu nádheru. Tak. A je to prská. Podívejte se na tu nádheru. Naše jehněčí kotletky v bylinkové krustě na česneku a olivovém, olivovém oleji. Já myslím, že to ještě necháme chvilku odpočinout. že to necháme chvilku odpočinout, tuhle tu nádheru. Nechám vám ji tady vystavenou, to je co zbíhají se vám sliny. No já se vám nedivím. <laughs> tak, máme připravený náš sír s vaječným žloutkem a citrónem. Ten tady na nás počká. Bílky samozřejmě nevyhazujeme, ty mají mnoho použití. Můžete to použít na sladký koláč, udělat z toho sníh nebo na omeletu. Jak je ctěná libost? Maso už se nám zatáhlo. Tak, a jede to na plné pecky. Ostatně, na plné pecky, u mě to jede skoro vždycky. Je čas trochu to ovonět. Ovonět bílým vínem. A tady taková rada, jo. A samozřejmě, že když pijeme víno, dáváme si ho k jídlu, no tak máme chuť na nějaké dobré. Někdo má rád sladší, někdo polosladké, někdo suché. Já osobně volím suché. A když vaříme z vína, no tak máme samozřejmě tendenci šetřit. Ale to si myslím, že není správný. Uh, říká se, že to víno, které k tomu jídlu pijete, byste také měli použít na to, na to jídlo. No, uh, u vína je to tak, že když nalejete na jídlo víno, no tak... Uh, Cítíte tu vinou, vinou chuť. Jakmile ta, to, ten, ta chuť toho alkoholu uh, zmizí, tak je víno odpařené a to je ten správný čas. To je ten správný čas uh, pokračovat dál. Já myslím, že my jsme zhruba v téhle fázi. Myslím si, že trochu, uh, trochu osolíme, trochu opepříme. Tak, jo, naše krutí prsa. Naše krutí prsa na parmské šunce cibulce. Teď tam bylo víno, které už se nám odpařilo, a je čas tuhle tu krásu zalít naším zeleninovým vývarem, který se nám tady vaří celou dobu vedle. Tak, a takhle to necháme probublávat. Můžete samozřejmě v průběhu vaření přidat. A jenom uh, pro připomenutí, uh, ten vývar jsem dělal čistý zeleninový vývar, dal jsem tam nakrájenou mrkev, dvě mrkve, uh, rajčátko a cibuli. To je všechno, ono to natáhlo tu chuť, chytilo to trochu barvičku a teď ho potřebujeme na, naší, na naše krutí maso. No takhle uznejte, že zatím to vypadá slušně. Tak a pojďme si naservírovat tuhle tu krásu. Je to trochu takové chlapské jídlo, že jo? To asi ano, ale buďme spravedliví, že i spousta žen to ocení. Není to nijak zvlášť nedietnit. Opravdu, věřte mi. Problém. Dietních a nedietních jídel, jak se říká, jestli něco jde na tloušťku nebo nejde na tloušťku. Většinou, ne většinou. Vždycky nejde na vrub toho jídla, ale množství, které sníte. Pokud chcete tedy držet uh, zdravou linii, no tak hod, nesněste všech osm kotletek, ale dvě si určitě dát můžete. Jak jsem říkal, podle mě tohle množství je pro dva lidi. Takhle si to nařízneme. Já vám ukážu tuhle krásu. A přesně takhle to má vypadat. Přesně to je ono. Takhle bychom to naservírovali takhle. A pokud se podíváte, ta kotletka je uvnitř růžová, na povrchu krásně propečená. Přesně takhle má vypadat. Přesně takhle má vypadat. Tak si ji takhle tady položíme k tomu. A nebo tak si dopřejeme. Tak si dopřejeme. Dobře, pro jednoho hladovce. <laughs> no, Víte, oni chlapi ve štábu tady u kamera, u světelů se na to těší, to je jasný. Tak a máme tady naši šťávu, to by byla strašná škoda. Strašná škoda to nevyužít. Naši šťávičku, olivový olej s česnekovou příchutí, protože jsme tam dali ty, ten česnek, neoloupaný česnek, a ta nádherná šťáva z toho, z toho jehněčího by byla velká škoda to na talíři nemít. Tak to takhle nějak dáme. Takhle nějak dáme, protože ten olejíček se nám hodí. Protože tak a zadekorujeme to takhle naším česnekem, který jsme nechali péct. Tak. tak, no, tak je to porce pro jednoho velkého hladovce. A servírujeme, nejlepší by byl chléb, opravdu chléb, jak jsem říkal, je to takové chlapské jídlo, bylo by nejlepší s chlebem, s dobrým čerstvým chlebem. My tady máme bílou bagetku, No tak s bílou bagetkou určitě žádnou ostudu neuděláte. Protože do toho olejičku takhle si máčet tu bagetku. Je opravdu dokonalé. Tak. Takhle dáme tam ještě jednu, když je to. A nebo jinak. Nebo tohle dejte doprostřed doprostřed a dejte dva talíře a najedí se z toho bohatě oba dva, když se zrovna nepohádají, kolik těch úžasných kotletek snědí. Takhle nějak bych to viděl. A jíme rukou. Za ten náš alobal, kotletku a jíme rukou. Tak. Takhle to má vypadat. Jehněčí kotletky s bylinkovou krustou na olivovém oleji. A s česnekem. No nezbíhají se vám sliny? Jehněčí kotletky v bylinkové krustě. Budeme potřebovat jehněčí kotletky, sůl, olivový olej, česnek. Na bylinkovou krustu si připravíme čerstvé bylinky, jako jsou rozmarín, bazalka, oregano, majoránka, petržel a tymián. Dále toustový chléb a olivový olej a servírujeme s bagetkou. Tak a naše kruta, kterou jsme si připravili, je hotová. Stáhneme to z plotny. Já to jenom zrekapituluji. Krutí prsa, asi tak 3 čtvrtě kila, Plus minus, znáte mě. Na nějakých 100 gramů, 700 gramů, tam já si moc nehraju. Předtím jsme orestovali cibulku s parmskou šunkou, zalili jsme bílým vínem, orestovali jsme předem připravené kousky krutích prsou obalené v mouce. Zalili jsme to s zeleninovým vývarem a to je v tomto stavu. Teď je to hotové. Krásně to voní, ale není to úplně hotové. Předtím jsem si tady připravil tři vaječné žloutky s trochou tvrdého síra. My jsme po Použili grana padano a citronu. A teď se stane to, že do toho tak, jak to je, odstavené z, už z ohně, vmícháme, postupně vmícháme ten sír, sír s vaječným žloutkem. Nedělejte to na plotně, když to máte. Nedělejte to s tím, protože by se vám z toho stala omeleta. A takhle postupně tam tuhle směs vmícháme. Ono to zhoustne. Chytí to trochu barvu a chytí to úžasnou chuť. Mírně slanou, protože jsme použili parmskou šunku, která sama o sobě je slaná. Proto jsem to tolik nedosoloval. Opatrně solí při tomhle jídle, protože i ten sír, grana padano nebo parmezán, a nebo pokud máte, tak samozřejmě ovčí sír pecorino, je slaný. Tak, a to je ono. Takhle to je. Už nevaříme už nevaříme, už je to hotové. A je to typické rodinné jídlo, které doporučuji takhle, takhle, jak je připravené. Takhle, jak to je. Vidíte tu krásu. Dát v takovémhle hrnci nebo pánvi na stůl s naběračkou, ať si každý nandá, kolik chce. Já myslím, že konzistence, ono to trochu zhoustne, ten si to zahustí. Konzistence je ideální. Tak, takhle podáváme. Nic lepšího ani nic horšího se s tím vymyslet nedá. Samozřejmě můžete dozdobit něčím zeleným. Já tady jsem měl petrželku, tak bych tomu byla úplně optimální. Tak, kousek petrželky, takhle, tak, takhle. A podáváme s čerstvým chlebem, s čerstvou bagetou. Víte co, takhle by to bylo optimální. necháme na prkínku. Stejně jako bychom nechali takhle tu pánev na stole při rodinném obědě. A dobrou chuť. Zkuste to, je to opravdu vynikající. Krutí prsa na víně s parmskou šunkou, vejci a sírem. Připravíme si. Tři čtvrtě kila krutích prsou, sůl, pepř, hladkou mouku, olivový olej, cibuli, parmskou šunku a bílé víno. Zeleninový vývar. Na ten budeme potřebovat cibuly, rajče a mrkev. Také použijeme 50 až 100 gramů síra grana panado, 2 až 3 baječné žloutky, citronovou šťávu a servírujeme s bagetkou. Tak krátká rekapitulace. Uznejte, to jídlo, které jsem dnes připravil, vypadá luxusně, je luxusní, a dopřát si ho určitě můžete. Jenom to chce trochu fantazie a odvahy. Znáte to, každý z nás v kuchyni dělá 10, možná 12 týdel pořád dokola. Čas od času je dobré se inspirovat. Já budu hrozně rád, když se inspirujete dnes u mě. Co jsem připravil? Jehněčí kotlety. Vzali jsme jehněčí hřebínek v celku. Nasolili jsme ho, svlažili olivovým olejem a šlo to na 10-15 minut do trouby, aby se zatáhl. Mezitím jsme si připravili, předpřipravili opečené tousty, aby stvrdly a byly v takovémhle stavu, aby byly tvrdé. Ty jsme si nakrájeli na kostičky a trochu rozmlátili. Já jsem to dělal pěstí, pokud to budete dělat paličkou, tak taky dobré. A Připravili jsme si to s bylinkama, které jsme měli k dispozici. Já jsem měl k dispozici bazalku, hodně rozmarínu, oregano, majoránku a zakápli jsme to olivovým olejem. Pa, poté jsme náš hřebínek vindali, naplnili naší krustou nebo směsí z toustového chleba, bylinek a olivového oleje a dali jsme to péc na 25 minut do trouby. Výsledek je takhle dokonalý. Krásná jehněčí. Kotletka uprostřed mírně růžová, na povrchu připečená a taková vychytávka. Na ty kostičky jsem už na začátku dal alobal, abychom to takhle mohli jíst a aby nám ta kostička také nepraskla. Vydatné jídlo na podzim, v zimě, takové trochu chlapské. I když já myslím, že když si dáma dá jednu, dvě jehněčí kotletky, tak to určitě na linii neuškodí, je to zdravé. My chlapi si jich dáme holt víc. Tak a druhé jídlo, zase jednoduché ingredience a podle mě luxusní chuť. Opražili jsme cibulku, trochu obyčejné parmské šunky, kterou dostanete v supermarketu a použili jsme krutí prsa. Krutí prsa jsme si obalili v hladké mouce, opražili cibulku, opražili parmskou šunku, zalili bílým vínem, nechali trochu odpařit, opražili maso, zalili zeleninovým vývarem, který jsme si připravili a nechali udělat. Tak. A na závěr, jako taková vychytávka trochu tvrdého síru, my jsme použili grana padáno sír. Tak. Tři vaječné žloutky, a citronová šťáva. A až jsme to odstavili z ohně, tak jsem to tam vmíchal. Výsledek je tento. Doporučuji, je to vydatné, vynikající jídlo a podáváme s bílou bagetou. Tak jo, doufám, že jste se dnes inspirovali.